Sněhové zpravodajství z Orlických hor a pod Orlicka. Na Orlický.net a Rádiu Orlicko. Skvělá zpráva. Všechny lyžařské areály v Orlických horách i v Podorlicku jsou v provozu. Minimálně půl metru mají na sjezdovce v Olešnici v Orlických horách. O víkendu budou v provozu oba kotvové vleky i obě sjezdovky. Poma a dětský vlek je v provozu ve ski areálu v Sedloňově. Stejně tak kotva i dětský vlek v areálu na Šerlickém mlýně. Výborných 120 cm hlásí obě velká zimní střediska v Orlických horách, tedy jak to v deštném, tak i to v říčkách. Ve druhém jmenovaném je ovšem uzavřena černá sjezdovka z důvodu konání mezinárodních závodů v alpském lyžování Ski Interkritérium. Starty jak v pátek, tak také v sobotu jsou naplánovány v 8.45 a ve 12.30. Na zdobnici hlásí 60 cm prachového sněhu a 5 vleků v provozu. V Českých Petrovicích leží 40 cm zmrzlého sněhu a v provozu jsou 4 vleky. Lyžuje se také v Podorlicku. V Dlouhoňovicích u Žamberka mají až 80 cm technického sněhu a v provozu oba vleky. Na Pekláku v České Třebové se provozovatelům podařilo nasněžit 30 cm. Přes kopec Přívratu pak 20 cm a dvě sjezdovky tu jsou v provozu. Čenkovice i Červená Voda hlásí až 110 cm technického sněhu a v provozu je většina vleků a lanovek. V provozu je také ski areál Šanov v Červené Vodě. V nabídce tu mají tradičně dva vleky. A ještě se podíváme na Dolní Moravu. Tady mají v provozu 7 vleků či lanovek. V sobotu se pak na Slavníku pojede adrenalinový hromadný závod pro lyžaře a snowboardisty Red Bull Home Run. A ještě se podíváme na běžky. Běžecké trasy z Orlického záhoří i osvětlená ski arena jsou v provozu. Stejně jsou na tom hřebenovky v okolí Deštného, Říček či Suchého vrchu. Pohodový víkend přeje od mikrofonu David Langer.